Ahoj, děti! Jsme na straně 2, nadepsané A2, a nyní si společně vypočítáme třetí cvičení. Tak, otevírám třetí cvičení, zadání, kratičké, počítej, ale pozor, tyhle příklady už jsou krapánek delší. Tak, něco spočítáme společně. První příklad. 8 minus 1 rovná se 7 minus 5 rovná se 2. Tak smažeme tohleto a jdeme na další příklad. 2 plus 4 rovná se ano, 6 minus 5 rovná se Jedna. Se si to musíme smazat. Další příklad. 3 plus 2, už nebudu psát, rovná se 5 plus 4, rovná se 9. Fajn. Přejdeme na další příklad. A teďka Tahle část rovná se 6, minus 6 rovná se 0, výborně. Tak, druhý sloupeček to je obdobné, třetí sloupeček také a zkusím si něco z toho závěrečného sloupečku můžete si k tomu dělat ty dílčí výsledky, jo? třeba to někomu pomůže. Tak jedeme. 3 plus 3 rovná se 6 plus 3 rovná se 9 minus 6 rovná se 3 minus 1 rovná se dvě. Prostě musíte pěkně počítat číslo od čísla. Rozumíte? Bezvadný. Takže přerušte video, dopočítejte ostatní příklady a až to budete mít vypočítaný, tak znova zapněte video a projdeme si je ještě jednou, jo? Tak fajn. Bezva. Vrátíme se do druhého sloupečku a protože už to máte vypočítané, tak můžeme jet rychleji a bez těch zápisů dílčích výsledků. 10 minus 5, 5 plus 2, rovná se 7. Tak, 1 plus 5 rovná se 6 plus 4 rovná se 10. 9 minus 3 rovná se 6 minus 3, 3, 2 plus 8 rovná se 10 minus 7, 3. Tak a teď nebudu nic říkat, jenom budu takhle šipkou ukazovat a vypočítejte. rovná se. Slyším dvě. Rovná se. Zase slyším dvojku. Dobře. Rovná se. Kolik? Sedm. A ještě poslední. Rovná se 1. Tak a teď ty dlouhé, tak to zase budu chvíli mluvit. 10 minus 2 rovná se 8. 8 minus 2 rovná se 6. Minus 4 rovná se 2 minus 0 rovná se 2. Tak, a teď to zkusíme, ale mluvte u toho teďka vy, jo? Tak, tady. Tak. Ještě odečtete. A přičtete. Rovná se pět. Mhm. Uvidíme, až to dáme řešení. Tak, a poslední. Ještě. Teď přičtete. Kolik? Čtyři. Tak, fajn, tak teď to řešení. Jo, nikdy jsme se nespletli. Bezvadný, tak já si myslím, že do deseti sčítat a odčítat umíte.